Začíná se smrákat nad vztahem Liama Payna a jeho přítelkyně Cheryl. Zatímco ona se Imr Vere stará o jejich syna Vera, on si jezdí po světě a má plno práce se svojí solovou kariérou. A tak se objevily zprávy, že jejich soužití teď visí na vlásku. Liam to sice vyřešil tím, že se najal soukromý letadlo, nicméně ani to prý nepomáhá. Oba dva spolu nebyli viděni pohromadě od loňského října, tak snad se jim to nakonec nějak povede slepit. My držíme palce. Reperka Cardi B je prý v tom. Tyhle zvěsti se šíří hudebním světem rychlostí blesku. Tedy, že se svým snoubencem, reperem Offsetem, čeká dítě. Naposledy rozvířila těhotenské drby, když si na koncert svého kámoše Roma Santose v New Yorku vzala volně padnoucí růžový kostýmek. Otázkou ale stále zůstává, jestli je to vůbec pravda. O víkendu dorazili do Prahy Milky Chance. Autoři megahitu Stolen Dance se hodně snažili. Dokonce vyprodali pražský klub Roxy. A ještě si na nás našli čas na rozhovor. Čekejte ho už brzy na našem webu. A řeč padla i na luxusně obsazený Aerodrome Festival, kde taky na konci června zahrají. Hey everybody, we're Milky Chance and you're watching TV Očko. Takhle provokativně zve své fanoušky na evropské turné Demi Lovato. Velká škoda, že nebude nikde poblíž. Nejblíž asi až v Kolíně. Bohužel nad Rýnem. Ale sekne jí to, co? Sebastian se možná nezdá, ale dokáže to pořádně rozjet. Takhle drsně před koncertem se třeba rozespívával o víkendu v Čelákovicích na společný šňůře s Atmo Music a Kubou Děkanem. A ještě by nás tedy zajímalo, kam si vyrazil vorazit Martin Garrix. Na Instagram postnul tuhle fotku, bohužel bez popisku, kam si vyjel válečunky, ale musí tam být nádherně a božsky.